Přátelé, krásný dobrý den, krásný nový rok. Je to zajímavý pocit, zajímavý fenomén. Vlastně jedná se o svátek, dokonce řekli bychom státní svátek, který ale, když se zamyslíme, neobsahuje žádný obsah, nemá žádný obsah konkrétní. Je to vlastně změna času, změna jednoho období, nebo přechod od jednoho období do druhého. A když tak jsem včera na Silvestra procházel ulicemi a pozoroval ty lidi a celkovou tu atmosféru, tak samozřejmě je to atmosféra, která vzbuzuje dojem, že se blíží něco úplně nového, že teď nastane něco, co nikdy nebylo, něco zvláštního. Což je samo o sobě zvláštní, protože nenastává nic nového, respektive ne tolik neobvyklého, že bychom měli tak se chovat, jako kdyby skutečně buď by přišla nějaká potopa, nebo zase něco, nějaký ráj, dejme tomu. Nový rok je to velmi relativní pojem, relativní den. Je to nový rok podle našeho občanského kalendáře, zase jsou i jiné civilizace a kultury, pro které nový rok je jindy, anebo ty roky mohou být i menší, i větší. Ale i když zůstaneme v našem civilizačním okruhu, tak i tady to nemá zase až tak velký smysl. Protože i 2. ledna, i 3., i 5., i třeba 18. července, nebo 5. listopadu, a to je pro někoho také nový rok. Pro někoho je to nový rok života. Někdo se narodil, nebo někomu se někdo narodil. Je to nový rok života, jak jsem řekl, nebo je to nový rok s někým zase. Třeba manželství, nebo přátelství, nebo podobný vztah. A nebo zase je to pro někoho nový rok v jiném bytí, v jiném stavu, abychom tak řekli. Pro někoho je to, každé to datum může být novým rokem bez někoho. Takže vlastně pojem nový rok je velmi relativní a pro někoho tyto události jsou daleko sáhlé, daleko více citelné, než třeba tento nový rok všeobecný, nový rok občanského kalendáře. Takže připadá mi to jako škoda a zároveň připadá mi to, nebo mám takový dojem, že to prožívání nového roku je na úkor prožívání těchto nových roků, nějakých etap života. A vlastně našeho spoluprožívání to s někým, na kom nám záleží, nebo aspoň si to myslíme, nebo deklarujeme. A i to poukazuje na to, jak je důležité naplňovat, řekněme filozoficky, naplňovat vlastní existenci. Naplňovat ji autentickým bytím, řečeno s Martinem Heideggerem. Podle jeho knihy, tedy Sein und Zeit, bytí a čas. Takže jenom takové zamyšlení nad novým rokem a že vlastně tato výjimečnost tohoto dne nejenže může se zdát vyumělkovaná, to by nebylo tak závadné, ale že to je na úkor všem těm událostem každého dne. A právě ten každý den by měl být pro nás natolik autentický, natolik prožitý, že bychom vlastně nemuseli potřebovat nějaký zvláštní
A veľmi často vyumielkovaný náboj nebo dôvod k nejaké oslavie, ktorá by to nejak spestrila ten život. Ten život sám o sobě veľmi často nabízí a niekdy i předhazuje různá překvapení, nevždycky milá a zamýšlení se nad nimi a spoluprožívání to s někým podle mě je daleko zásadnější. Tím samozřejmě vůbec nechci nějak mluvit proti slavení Nového roku. Svátek, každý svátek, který se pojí s nějakou pospolitostí a zvláště tady se to pojí s ozdobováním třeba nebo setkáváním se, tak je to velmi příjemné. Má to ten vánoční náboj, vánoční atmosféru. Jediné, co samozřejmě vadí, aspoň tedy mně, to ten alkohol, nebo řekněme nepřiměřený alkohol, to plýtvání časem a ty střelby, ty ohňostroje, které zvláště velké utrpení působí třeba zvířatům, která mají to slyšení mnohem citlivější. A my, jakožto lidé, na to nebereme ohled a třeba ani neuklízíme po sobě, ani třeba u nás v osvícené a civilizované České republice. Ale to už jsou ty krajnosti, které věřme, že nezdílíme a věřme, že se nějak aspoň ohraničí. Každopádně omluvu nemají. Toto video možná vyznívá trošku tak jako smutně, neli depresivně, to bych nechtěl. Každopádně bych chtěl popřát každému vše nejlepší do nového roku. A co my víme, třeba naše myšlenky se skutečně materializují, zpředmětňují a zhmotňují. V tom případě je třeba popřát všechno nejlepší a hodně a všem. Takže nicméně ten svátek nebo ten zvláštní den, ten nový rok, by neměl sebrat ze zřetele tu každodennost, která by pro nás měla být něčím radostným, něčím, co rádi prožíváme a naplňujeme. Ostatně Albert Camus, když se zamýšlí v takové své knize Mýtus o Sisyfovi, a je to kniha, která líčí hodnotovou orientaci, kterou například já vůbec nezdílím, tak přece poukazuje na to, že nebo respektive klade si takovou otázku, na kterou odpovídá, že kdy teda je ten Sisyfos, v čem je jeho smysl, kdy je, může být šťastný vůbec, když se mu to takhle nedaří, když ten balvan takhle vykutalí, vytlačí nahoru a pak to zase spadne. No a Albert Camus si myslí, že on je šťastný právě v momentu té práce, že ten proces, ne ten cíl, je toho naplnění, protože ten cíl se tam nenaplňuje, je z hlediska té mytologie nebo tvůrců toho mýtu je nenaplnitelný a v tom je ten trest. Jo? Ale já teda nevybízím k tomu, abychom smýšleli jako Albert Camus a už vůbec ne k tomu, abychom se tak dívali na život a svět, ale aby to prožívání nového roku jako takového přechodu, jako časového milníku, aby nám nesebral náležité prožívání naší každodennosti. Nicméně, jak jsem řekl, všem opravdu přeju vše nejlepší do nového roku. Ať se daří, ať se vydaří vše dobré. A jinak nic. Ať bude všechno jenom dobré. Ať to dobro bude dokonalé, které se stupuje ze zhůry
od Otce světel. Takže krásný a šťastný a zdravý a pohodový nový rok. Chronia pola ke evlohiména.